Co znamená vést mediální dům? Za mě totéž, co znamená vést jakýkoliv jiný podnik. Musíte umět analyzovat, syntetizovat, musíte mít vizi, musíte mít energii, musíte mít odvahu, musíte mít vášeň. Pokud se toto potká, tak si myslím, že se dá něco vést, ale má zkušenost je, že obyčejně se lídrem člověk rodí. Tak jak médií přibývá ve skutečnosti, že svět není neinformován, svět je ve skutečnosti přeinformován, do budoucna bude daleko nejdůležitější v rámci toho informačního smogu umět přinášet takový obsah, který je nad tím smogem s nějakou přidanou hodnotou. A to je ten náš cíl, aby ty naše tituly byly nejnepostradatelnější.